A pokoj od Boha Otce našeho a Pana Ježíše Krista. Slovo, které bude základem naší dnešní lekcí, to slovo z Lukášova evangelia z 10. kapitoly budu číst od verše 25. Tu vystoupil jeden zákonník a zkoušel ho. Mistře, co mám dělat, abych měl podíl na věčném životě? Ježíš mu odpověděl, co je psáno v zákoně? Jak to tam čteš? On mu řekl, mistře, on mu řekl, miluj Hospodina, Boha svého, z celého svého srdce, celou svou duši, celou svou sílou a celou svou myslí. A miluj svého bližního jako sám sebe. Ježíš mu řekl, správně jsi odpověděl, to čiň a budeš živ. Náš drahý Pane, my tě prosíme, abys to ty mluvil nám skrze své slovo. Abys nás posílil, abys nás vybavil to všechno, co potřebujeme. Nejenom ve škole, ale během celého našeho života. Pane, jsme si vědomi, že jsme ve tvé škole každý den, každou chvíli. Pomož nám nejenom o tom vědět, ale pomož nám to prožívat. Prosíme o to, ve jménu našeho Spasitele Ježíše Krista. Amen. Usaďte se, prosím. Tak, teta Jolka se ptala na to, nebo teta Liška, už teď nepamatuji, kdo z dětí jde do první třídy. Já jsem se chtěl přihlásit, protože jsem byl v první třídě prakticky pětkrát. Ne, že bych opakoval první třídu, ale to byla základka, střední škola, potom byla škola taková krátká dvouletá medická, potom 3 leta škola v Anglii a potom 5 let ještě na studiu ve Varšavě, takže 5krát jsem začínal nějakou školu. Ale já mám jiný dotaz. Kdo z vás jde v tomto roce do 7. třídy? Tam vidím, že jedna osoba. Nevidím, že by se můj syn hlásil, ten nejmladší. A myslím, že dobře počítám, že tež jde, jo, hlásí se. Já taky jdu do 7. třídy. Výuky češtiny, protože 1. září začínám 7. rok právě působit tady u vás ve sboru. A tímto, já se omlouvám, a tímto chci vám díky poděkovat za to, že zatím jste těch 6 let se mnou zvládli. A že máte ke mně pochopení. Jak jsme už zmiňovali, začínáme nový školní rok a to znamená, že jdeme do školy. Něco mi tam vešlo, čeho se nemůžu zbavit. Já se chci zeptat ještě děti, kdo z vás v těch posledních dnech prázdnin nějak si říkal, no jo, konečně, aby ty prázdniny skončily, konečně se vracím do školy. Je tu někdo takový? Tam maminka ukazuje na jednoho. Já si myslím, že my bychom měli na našeho Viktora také poukázat, bo on tak vždycky už v polovině prázdnin se ptá, kdy půjde do školy. Já se ptám na to, protože já si myslím, že škola opravdu může být něčím radostným. Ptám se na to proto také, protože v minulém týdnu se skupinou několika lidí od nás ze sboru byli jsme, jak jsme tež vás prosili o modlitbu, byli jsme v utečeneckém táboru, v jednom z utečeneckých táborů v Bulharsku, v městě, které se jmenuje Charmanli. A tam jsme potkali děti, které byly ve třídě během prázdnin. Proč? No, protože život těch dětí je takový, že oni opravdu si váží toho, že teď se můžou něco učit. One přicházejí do té třídy velice rady, a to dokonce my jsme tam, myslím, byli nějak odpoledne, nebo to už byl večer, a ty děti tam pořád ještě byly a něco se učili. Proč? Protože ty děti prakticky tam, kde byli, ztratili možnost toho, aby nejenom chodit do školy,
ale aby vůbec žít tam, kde se narodili, tam, kde byl jejich domov. Drazi, normálně je to tak, že ten, který se chce učit, přichází za učitelem. My jdeme do školy, tam, kde jsou učitele. Stejně tak i v našem příběhu, o kterém jsme četli, přišel k Pánu Ježíši člověk, který oslovuje Pana Ježíše učiteli, mistře, ty, který znáš všechno. Drazi, já nevím, a teď se obracím na děti, nevím, jestli jste opravdu nadšení z toho, že začíná nový školní rok. Nevím, s jakým postojem k tomu přistupujete, ale i přesto vám doporučuji takové pozitivné nastavení, protože já si myslím, že opravdu výuka může být něčím fascinujícím, příjemným, něčím, co přinese radost. Když jsme byli tam v tom táboře, potkali jsme tam děti, kterých život naučil to, nebo dal jim velice drsnou lekci o tom, že bývá tak, že dospělí lidé se nemůžou domluvit, nemůžou prostě se shodnout na něčem a kvůli tomu vznikají nejenom hádky, ale jak víme, v Syrsku je to válka, které konec prakticky není vidět. Když jsme se ptali těch Syřany, kdo tam, nebo jaké strany tam zápasí, tak oni řekli, že prakticky tam je několik různých stran a ten konflikt je tak komplikovaný, že těžko občas říct, kdo s kým zápasí. Teď ti, kteří utekli z Syrska, protože v tom táboře prakticky 90-95% lidí to jsou Syřané, teď rodiče těch dětí chtějí, aby tam na tom území, kde je mír, to znamená v Bulharsku, aby se mohli učit opravdu dobré věci. Protože výuka, já si myslím, to nejenom nějaká těžká práce, ale výuka může být něčím opravdu příjemným. To přece sport, to přece také, učíme se také skrze různé hry a tak dál a tak dál. Každý z vás dětí chodí do jiné školy, ale my tady se potkáváme ve škole, která je našou společnou školou. Někdo z vás možná řekne neděle a zase škola, ale víte, existuje škola, do které my nemusíme chodit, ale která se nám může tak líbit, že prostě budeme tam chtít být celou dobu. Že přijdeme do té školy také i v neděle. A doufám, že tou školou, tak jak už tady tety zmiňovali, že tou školou je i pro vás ta, myslím, nejdůležitější škola, a to je škola našeho nejenom mistra a největšího učitele Pana Ježíše Krista. A náš sbor tady je jednou možná z mnoha tříd rozšířených po celém světě. Pamatujme však, že v té škole, nebo součástí té školy, nebo členem té školy, nejsme jen proto, že sedíme tady v lavici. Jo, to, že jsme tady, to ještě neznamená, že jsme v té škole. Albo jestli sedíme v nějakém zborovém sálku. Abychom patřili do té školy, tak musíme přijít osobně k tomu hlavnímu učiteli, našemu mistrovi, panu Ježíši, a říct mu, já chci být tvým učedníkem, já chci ti patřit, já chci se od tebe učit. Když se podíváte na to, jak pan Ježíš dal dohromady skupinu svých učedníků, tak uvidíte, že pan Ježíš jim nabízal, pojď za mnou, pojď a budeš dělat to, co já chci. Ale oni nemuseli jít za panem Ježíšem, oni měli volbu. My drazí také máme volbu, jestli patříme do té boží školy, do té školy nebo ne.
Ta škola je zvláštní v tom, že ten učitel, ten mistr je někým, kdo nás velmi miluje, kdo ví, jak moc ho potřebujeme a proto nám nabízí, abychom patřili do jeho školy. Je to trošku tak, jak s pomáháním. Obvykle je to tak, že jestli někdo něco potřebuje, tak co dělá? Jestli vám chybí, já nevím, sůl, tak co děláte? Kuchařky. No, řeknete, jdete do obchodu. Ale když to je například, nevím, 23 hodin večer, máte něco upect, chybí vám sůl, tak co děláte? Za sousedkou, pokud sousedka je poměrně blízko. Ano, jdeme za sousedkou a půjčujeme, protože potřebujeme. To není zvonek na přestávku, takže pokračujeme. Jestli jsem nemocný a potřebuji pomoc, tak co dělám? Jdu za lékařem. Ale bývá tak, že člověk je tak nemocný, nebo má takový problém, že ani už nemá sílu jít k někomu, kdo mu může pomoct. Proto my jako křesťané máme se učit toho, že to my máme se rozhlížet, jestli kolem nás náhodou nejsou lidé, kteří nás potřebují, kteří potřebují naši pomoc. A já si myslím, že takovými lidmi jsou mezi jinými, samozřejmě to nejsou jediní lidé, kterým můžeme pomáhat, ale mezi jinými ti, kteří ztratili svůj domov a kteří utíkali před válkou nebo před nějakými jinými drsnými problémy. Když jsme mluvili s těmi rodinama, samozřejmě mluvit s nimi a s nimi byl problém. Pokud byl nějaký překladatel, tak jo. Já jsem tady akorát seděl s rodinou a to bylo během toho, kdy na hřišti tam prostě bylo plno děcek. Já jsem mluvil s tou rodinou, no, ani nevím jak, protože neměli jsme společnou řeč. Ale to, co vynikalo z těch rozhovorů nejčastěji, bylo to, že ti rodiče se často rozhodovali o tom, že utečou ze svého státu kvůli svým dětem. Pokud by neměli děti, tak možná ještě by tam se snažili vydržet. Ale protože mají děti a že chtěli je zachránit a chtěli jim zajistit nějakou jinou budoucnost, tak utíkali ze svého území, ze svého domova. A často, já nevím, jestli to tu je vidět, já tu sice sedím usměvavě, protože viděl jsem, že Otmar mě fotí, ale když jste se dívali do očí těch lidí, tak to byli lidé velice unavení. Neunavení školou, unavení tím, co prožili. A my jsme tam jeli k ním, aby prostě dát jim najevo, že opravdu nás zajímá jejich situace, aby se trošku dozvědět víc, a prostě vyjít jim naproti. O tom víc uslyšíte za 2 týdny. Doufám, že budete mít o to zájem a že povzbudí vás tež k tomu, aby se připojovat k pomáhání. A tímto chci i vám, dětem a rodičům, poděkovat, že jste právě přinesli mezi jinými tyto hračky. Ani vám neumíme fotkami pokazat, jakou radost to udělalo dětem, které dostali takové, jak to říkáme, pytličky mezi jinými s vašimi hračkami, které jste přinesli. Protože ty děti tam často opravdu nemají nic. Oni, když utíkali, tak brali jenom s sebou to, co opravdu potřebovali a pokud měli hračky, to často byly rodiny, které normálně žily, které možná žily kdysi na vyšší ekonomické úrovni než vy. Ale když utíkali, tak brali opravdu jenom to, co měli. A tady také tímto děkuji těm, kteří připravovali ty pytličky, a které jsme mohli tam vzít. Já se teď dívám, že někde mi utekla fotka s tím, jak jsme předávali ty pytličky tam v tom táboru, ale tam ty děti přicházely jedno po druhém a bralo ten dárek a mohli jsme prakticky celý den vidět, jak chodili s těmi pytličkami a chlubili se prostě, co tam mají. Takže veliká radost a tím vám opravdu děkujeme, že jste dali něco tež od sebe.
Prosím vás, byt v té škole, v škole Pana Ježíše, znamená byt v ní celou dobu. To je úplně jiná škola. Proto chceme se i dnes něco málo naučit právě od našeho Pana Ježíše Krista. K Panu Ježíši přišel člověk, který prakticky, to on by měl být učitelem, protože čteme o ním, že to byl zákonník, to znamená ten, kdo znal zákon, kdo znal Boží právo, kdo znal starý zákon židovský, ale vidíme, že to on přichází k Panu Ježíši. Čteme tu sice, že přišel, aby nějak Pana Ježíše nějak ho zkoušet, ale položil mu velice, velice důležitou otázku. Mistře, co mám dělat, abych měl podíl na věčném životě? Jak jinak bychom mohli formulovat to slovo? Jak bychom jinak se mohli na tuto věc zeptat? No, než k tomu přijdeme, dovolte jinou myšlenku. Já si myslím, že ne každý musí vědět, jak se například peče dort. Ne každý musí vědět, jak se například zachránit nebo zabezpečit před povodní, nebo jak se peče chleba a tak dále a tak dále. Ne každý musí vědět, jaké je složení léků například proti tuberkulóze, ale každý z nás by měl znát odpověď na nejdůležitější otázku, jakou člověk může položit ve svém životě. A ta otázka zní, co mám činit, abych měl život věčný. To znamená, co mám činit, abych byl člověkem šťastným a věděl, že kdysi budu s panem Ježíšem. Když člověk to neví, jak se má dostat do nebe, tak to je asi ta největší tragédie. A právě proto jsme tež se tam objevili, aby těm lidem, nevždycky jsme uměli to říct, protože tam byl problém té bariéry jazykové. Ale chtěli jsme jim předat evangelium v jejich jazyce, které jim mohlo poukázat tou správnou cestu a ukázat tou odpověď na tu nejdůležitější otázku. Co mám dělat, abych byl člověkem šťastným? Co mám dělat, abych byl člověkem, který ví, na čem ve svém životě stojí, i přes různé problémy? Drazí, to mi ještě trošku připomíná o tom, a to byla tož taková myšlenka, jak jsme tam byli v tom táboře, že prakticky ti lidé, kteří tam jsou v tom táboře, byli jakoby vytaženi z toho normálního života. Představte si, že například ode dnes někdo vám řekne, musíte se přenést, já nevím, 2000 kilometrů na nějaké jiné místo, jít do nějakého tábora a tam sedět 3, 4, 5 let a čekat, až se prostě změní vaše situace. To je situace těch lidí. A já si myslím, že to tež není náhoda, že prostě teď mají čas na to, aby přemýšlet o tom, co je opravdu v životě nejdůležitější. A když člověk je v jejich situaci, tak opravdu pro ně není důležité, nebo není nejdůležitější, jakým autem jezdí, protože tam nemají ty auta, jaký druh telefonu nebo mobilu má s sebou, jestli má ten nejnovší počítač nebo ne, jestli má ty nejlepší hračky, ale pro ně nejdůležitější otázka, to je otázka jejich života. Bezpečí, pokoje, ale života, který má smysl. Ale oni přesto, že jsou už na území, kde není válka, tak často hledají smysl toho života. A to byla také otázka toho velice edukovaného člověka. Člověka, který znal zákon, který znal Boží právo. A on se ptá, mistře, co mám dělat, abych měl podíl na věčném životě?
Drazi, co byste řekli takovému člověku? Nebo co byste řekli nějakému utečencovi, který se ptá, jak mám hledat život, který bude mít smysl? Co byste mu odpověděli? Můžeme samozřejmě vyjmenovat různé věci. Máš být takový, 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 dělat to a to, nedělat tamto a dávat si pozor na to. Ale pan Ježíš chce poukázat na to, že i ty nejtěžší, nejdůležitější otázky mají často velice jednoduché odpovědi. Dnes se lidé ptají, možná my se na to neptáme, ale ti lidé se na to ptají. Proč jsou války? Možná nejeden z vás se ptá, proč jsou nemoce? Tam v tom táboře před několika měsící zemřela holčička, která měla 5 let. Jenom kvůli tomu, že se jí nedostala správná léčba. Ti, kteří byli svědky té smrti, řekli, ona mohla žít. Ptáme se, proč se to děje? Proč máme tak veliké sucho? Nevím, jak to je v Česku, ale já v polské televizi slyším, že prakticky tak nízký, jak to se řekne? Hladina vody v největší řece v Polsku, kterou je Wisła, v hlavním městě ve Varšavě, jak je dnes, tak odkud jsou dělané zápisky asi od 19. století, tak nízká úroveň ještě nebyla. To asi prožívá celá Evropa. Proč se to děje? Proč je například tolik nenávistí? Právě proto jedním z nápadů člověka, který byl takovou kontaktní osobou pro nás a který se tam hodně zabývá těmi dětmi, o tom ještě tež taky uslyšíte za 2 týdny, bylo vytvoření toho obrazu, na kterém byl strom a na kterém děti z toho tábora měli připojit listy toho stromu, kterých byly otisky jejich rukou, barevné otisky rukou právě na tomto stromu. Teď no, možná tam už vidíte nějaké otisky. To bylo jednak udělané proto, aby ti lidé pamatovali a ty děti pamatovali na svou kamarádku, která zemřela, aby tímto vyjadřit úctu. Ale já si myslím, že to bylo také proto, aby už ti mladí lidé se učili o tom, co je nejdůležitější. Jednoduchá odpověď neznamená, že to musí být odpověď, která nějak zlehčuje problém. A proto pan Ježíš se odvolává do toho, co ten člověk ví a ptá se toho zákonníka, co je psáno v zákoně? Jak tam čteš? Děti, vy, které chodíte do školy, položil vám někdo ve škole otázku, co máš udělat, abys byl šťastným člověkem? To je otázka, na kterou si chceme tady odpovědět. A ukazuje se, že ten zákonník přesně zná tu odpověď. Miluj Hospodina Boha svého z celého svého srdce, celou svou duši, celou svou sílou a celou svou myslí. Drazí, co to znamená? To je text, který židovské děti se učili jako první. To je text, který židé dobře znali. To je text, který jsme četli dokonce ze Starého zákona, který se začíná slovy Slyš, Izraeli, jen já, Bůh, jsem tvým panem, jenom já. Proto budeš milovat Boha svého a tak dál a tak dál. To jsou texty, které židé nosili na čele nebo na zápěstí v malých kožných pouzdrech, když se modlili. To jsou texty, které se nacházely na dveřích, vchodových dveřích každého židovského domu. Ale vidíte, jenom znát to slovo, dokonce umět je citovat, to ještě není všechno. Co znamená milovat Boha z celého srdce? To znamená, že právě tím, co on nám říká, chceme se řídit ve svých myšlenkách. A ovšem
uvažujeme z pohledu nebo z perspektivy, co Pánu Bohu přinese radost a nesmutek. To znamená, přemýšlíme o tom, co opravdu Pana Boha potěší, co Pán Bůh by udělal na mém místě. O tom chci přemýšlet, to chci mluvit, to chci dělat. Razy milovat Pana Boha znamená ptát se pořád, co by na mém místě udělal Pan Ježíš. Ale abychom to viděli, proto musíme se učit od něho, musíme číst jeho slovo. Právě proto tety z nedělní besídky dneska předali těm, kteří jakoby pokračují tam do další, té starší skupiny v nedělní besídce, předali co? Co jste dostali dneska? Mapu? No, tata Jolka to tak trošku, možná by tomu říct i mapu, ale to je taková, tlustší mapa, ve které především je třeba číst. Mapy tež tam jsou, často na těch deskách, ale to je především mapa, která poukazuje směr života. A proto vám doporučuji, abyste opravdu si z té Bibli četli nejenom v neděli, na nedělní besídce, ale každý den. Abychom věděli, co na našem místě by udělal Pan Ježíš, musíme s ním hodně mluvit, musíme s ním rozmlouvat, musíme se od něho učit. Drazi, já vidím, že trošku nám se to slovo a ta lekce protahuje. Já nechci, že by ta lekce byla delší než lekce ve škole, takže já se už teď tady zastavím. Možná, že se jednou k tomu textu ještě vrátím, protože chtěl jsem pokračovat. Ale to, co já chci říct vám, ale nejenom vám, dětem, které jdete do školy, nebo studentům, učitelům, ale vám všem, to chci vám přát, abyste každý den prožívali opravdu s vděčností za to, že můžete být ve škole, která je školou našeho Pana Ježíše Krista, protože být v té škole znamená mít základ, který žádná nemoc, žádné násilí, žádná válka, žádná nenávist nezničí. To je něco, co zůstane vždy. A právě toto je věc, kterou chceme předávat nejenom těm, kteří utíkají, ale každému člověku, který je kolem nás, protože každý z nás potřebuje mít tu jistotu. Abychom měli tu jistotu, musíme otevřít naše srdce na Boží lásku. A já vám přeji, aby ta láska měnila vaše srdce, vaše životy každý den. Amen. Budeme se modlit nyní, prosím, povstaňme k modlitbě. Milovaný náš Otče, my ti děkujeme za to, že tě můžeme nazývat naším Otcem, protože nás miluješ více než kdokoliv jiný, dokonce i nám nejbližší člověk. Děkujeme ti, že jsi poslal na svět svého Syna, Pana Ježíše Krista, aby jsi odebral z našeho života to nejhorší. Každý náš hřích, každou slabost, každý strach, každé nebezpečí, že budeme tebou odmítnutí. A dal nám to nejlepší přebývání ve věčnosti s tebou. Dej, Pane, abychom v lásce k tobě dělali všechno tak, aby to lidé kolem nás mohli také v plnosti prožívat. Pomoz nám na to v našich každodenních situacích nejen pamatovat, ale dej, aby činění jiných šťastnými bylo pro nás opravdovou vášní touhou, která vyplní celý náš život. Dej, náš Pane, abychom byli ochotní dokonce i obětovat něco ze svého života. Vyslechni nás přes svého Syna Ježíše Krista, Pana našeho, když ještě tak k tobě společně voláme. Otče náš, který jsi v nebesi, posvěť se jméno, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš bezdejší dejš nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme naši. A neuvoď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky věků. Amen. A pokoj Boží, ať převyšuje každé naše pomyšlení a střeže naše srdce i mysl. V Ježíši Kristu.
našem Pánu. Amen. Drazí nyní zaspíváme.